Ahoj, my jsme Teres a Peťa. Své pomocí jsme si přidělali dodávku na obytný automobil a rádi bychom vám ji teď ukázali. Tak pojďte se podívat. Vítejte u nás v dodávce. Toto je náš nový domov na kolech, který jsme si vymazlili, aby nám co nejvíce vyhovoval a vy se můžete podívat, jak jsme si to udělali. Začala bych hned tady u vstupu. Po pravé ruce tu máme náš pohodlný věšák, kde se nám vejde vše potřebné. Je dost prostorný a ještě k tomu stylový. Je to můj oblíbený kousek. Velmi praktický je i organizér na vše, co potřebujeme mít hned po ruce. Já v něm schovávám třeba bačkory nebo například doplňky hlavy. Ve vrchní části tu máme trhaný kousek, který je nejen dekorace sám o sobě, ale má i využití jako miska na ovoce nebo i na krásnou květinu. Jelikož květin není nikdy dost, tak mám hned vedle další kytičku v nádherném košíku, který zútulňuje celý prostor a ladí i barevně s ostatními doplňky v bohostylu, který je propsaný v celé dodávce. Jako je například toto krásné zrcadlo a vedle je opět krásná dekorace. Aby jsme dali tomuto místu duši, tak jsme si zde umístili i naše logo ze dřeva. Za šuplíkem se skrývá opravdu velký prostor. Pro vše, co nevyužíváme každý den. Je to velmi prakticky využitý prostor. Zrcadlo je velmi důležitá součást a mám ho tu rovnou na několika místech. Tento z 6 úhelníků je skvělý pro zhodnocení celého outfitu a zároveň je tento tvar propsaný v celé dodávce. Pro využití co největšího prostoru jsou na střeše zavěšeny skříňky po celé jeho délce. Zde máme například techniku natočení videí a zimní šály a čepice. A na druhé straně máme další prostorné skříňky, kam se vejdou všechny naše sladkosti, jídlo na přípravu snídaně. Tady máme kořenky, různé čaje a většinu sypkých potravin, aby byly v uzavřeném obalu a nevlhly. A v této skřínce máme knížky a různé společenské hry. Všechny skřínky mají tuto růžovou barvu a jsou vyzdobené hnědou ratanovou uchytkou a látkou opět ve stylu ratanu. Teď se nacházíme v kuchyni. Všechna jídla vaříme na indukční desce, která má pouze 2 plotínky, ale na život v dodávce to bohatě stačí. Vedle se nachází pracovní deska na přípravu jídel a je úplně dostatečná s nádherným výhledem ven. Vzadu je dřez s krásnou zlatou baterií. Určitě je praktické mít součástí i spršku na pohodlné opláchnutí všeho potřebného. Součástí je i dávkovač na mýdlo, umístěný přímo ve dřezu. Výhoda takového dávkovače je, že vám při jízdě nikde nelítá. Pitnou vodu jsme vyřešili skleněnou nádobou, kde dolíváme pouze ze zdrojů, o kterých se domníváme, že jsou opravdu pitné. Petky se snažíme používat co nejméně, protože chceme chránit naše životní prostředí a zároveň je velmi stylový a dá se pohodlně vymýt. Místo kachliček jsme použili tyto nalepovací folie, které jsou pogumované, takže super praktické na údržbu, ale velmi efektní a celé dodávce dodávají šmrnc. Neodmyslitelnou součástí je i lednička s mrazákem. My dali přednost většímu objemu mrazáku než je obvyklé na všechny naše mražené pochutiny a dobrůdky. Lednička se zdá třeba malinká, ale vejde se do ní vše, co potřebujeme. Šuplíky v kuchyňské lince jsou na výjezdných pojezdech, aby jsme se pohodlně dostali až do zadní části a využili tím celý její prostor. Jsou doplněny o tyto kožené úchytky, které jsou měkké a nehrozí u nich případné poranění. Jelikož je ulička úzká, museli jsme myslet i na toto. V horních šuplících máme příbory a další drobné náčiní. V druhém je směs věcí, které chceme mít po ruce, ale není na ně jinde místo. 3. a 4. šuplík je plný melaninového odlehčeného nádobí, plecháčky pro teplé i studené nápoje, různé misky a hrnce na vaření. Nebo třeba prkénko. Pod postelí je skrytý šuplík na naše oblečení a koš na špinavé prádlo.
Dále tento průlez slouží i jako zkratka do garáže, kterou hojně využíváme a jsme rádi, že takovou možnost máme. A nemusíme vždy obcházet celou dodávku, ale jen prolezeme. Pod dřezem máme čistící prostředky, odkapávač na nádobí, toustovač a závěsný odpadkový koš společně se smetáčkem a lopatkou. Tím ušetříme další prostor a jsou hezky přístupné. Ve vysoké skříni jsou opět šuplíky. Těch není nikdy dost. V horní máme praktické místo na ručníky a deky. A v proutěném boxíku mám fén na vlasy, žehličku a kolmu. Trouba je hezky ve vyšší úrovni pro lepší manipulaci s jídlem a je umístěná na pojezdech, aby větrala a nehřála do okolního dřeva. Zbylé šuplíky jsme využili třeba na spodní prádlo a veškerou elektroniku, kterou potřebujeme k práci. Kosmetické produkty a dole se nachází jídlo. Potraviny, jako jsou brambory a cibule, jsme řešili v plastových krabicích. Pro nás nepostradatelnou součástí v dodávce je sprcha. Sprchovat se v dodávce je boží záležitost, i když je tu málo místa, tak se tu člověk pohodlně umeje. Bílá barva celý prostor ještě opticky zvětší a zároveň zútulní. Baterie je opět ve zlaté barvě, která dělá luxusnější dojem. A když se podíváme níže, tak se tu nachází i vysouvací toaleta, která je dokonce i splachovací. Tím nám tak zvyšuje komfort při žití v dodávce. Díky lodnímu systému se veškerý obsah toalety krásně rozmělní a putuje do odpadní nádrže. V uličce tu máme kobereček, aby nám nebyla zima od nohou a byla zde příjemnější chůze. Celý interiér je doplněn i o tapetu s etnickým vzorem, která udává ráz celému prostoru. Teď se přesuňme k pracovní i jídelní části. S nádherným výhledem z okna se pracuje samo a díky výjížděcímu stolku má možnost se pohodlně usadit i druhá osoba a nastavit si stolek v úrovni, která mu vyhovuje. Pracovní plocha je dostatečně veliká jak pro práci, tak i pro konzumaci jídla. Pod stolkem je příjemný kobereček, který schovává tajný šuplík na různé věci, ať už třeba potraviny nebo například i boty. Praktická je určitě i vysouvací přepážka mezi kabinami, která izoluje teplotní rozdíly. A konkrétně v zimních měsících ji hojně využíváme. A člověk tu má i naprosté soukromí, když potřebuje. A tou nejpohodlnější částí přestavby je určitě ložnice. Vítejte ve spací části, absolutně dostačující pro 2 osoby. Rozměry postele jsou 190 x 140 cm. Víc určitě nepotřebujeme. Chtěli jsme velkou fixní postel, aby jsme získali i veliký prostor v garáži na vše potřebné. Nad hlavami máme ještě dostatek prostoru, aby jsme se nebouchli a pohodlně se narovnali. A ten výhled ven, no posuďte sami. Pohodlně se dostaneme k oblečení, které potřebujeme. Tady mám věci já a vedle mě má věci Peťa. Kolem postele máme různé háčky, kapsáře. A u postele je fajn mít i konektor na USB pro nabíjení telefonu a všeho důležitého. Nad postelí se ovládají světlavnice anebo stropní ledka. Nemohly chybět ani různé dekorace na dveře. V zadní části máme i střešní okno, kde si můžeme nastavit, jestli chceme vysunout roletu proti hmyzu, anebo zastíněcí roletu na noc. Díky němu je v dodávce více světla, což je fajn a funguje jako světlík. Když popojdeme ke vstupu, tak tu ovládáme další světla.
Jeden je do sprchy, druhé světlo osvětluje pracovní kout a poslední rozsvěcí ledku po celé ploše kuchyně. Nemůže chybět ani zásuvka na 230 V, kterou člověk v kuchyni určitě potřebuje. Hned vedle východu je umístěné i venkovní světlo. Když chce člověk vyjít večer nebo v noci ven, tak je to skvělý pomocník. A poslední světlo osvětluje centrální ledky v dodávce. Rolety jsme si vymýšleli také své pomocí a umožňují úplné soukromí v dodávce. Jsou absolutně světlo nepropustné. Poslední vychytávkou, co se týče designu, je venkovní stolek na drobné nádobí. Skvělé na vychutnání si ranní kávičky nebo třeba při západu slunce. Je jednoduše sestavitelný a vždy po ruce. Dole je i venkovní zásuvka, která se v letních měsících také určitě využije. Vítejte v našem řídícím mozku. Máme tady elektrické vyhřívání, zde si mohu nastavit teplotu, to se využívá především na temperování dodávky, když stojí v zimě, aby nám vnitřek nezamrzl. Můžu si také topení zapnout manuálně, pokud bych chtěl například chvilkově vyhřívat. Máme zde ukazatel stavu nádrže na vodu a zde je druhý, který nám ukazuje stav odpadní nádrže. Máme tady také časovač na boiler, kde si nastavíme čas, po jakou dobu má být boiler zapnutý, aby jsme na něj nezapomněli. Máme tady nezávislé topení, vypínač na USB, také zde je i rekuperace, kde si mohu nastavit automatický režim, kde mi rekuperace spouští na základě vlhkosti, kterou si zde mohu nastavit. A nebo nastavit na manuál, kde se mi hned spustí a obejdu tím elektroniku, která mi to spouští automaticky. Dále tady máme vyhřívání odpadní nádrže, kde vidím i její teplotu. Nyní vyhřívá, proto teplota stoupá. Zde si mohu nastavit od kdy do kolika má topit. Další, co tady máme, je ovladač na měnič. Zde si ho mohu vypnout a zapnout. Zde máme část jističů, jako je třeba indukce nebo trouba. A také přepínač, kde si mohu přepínat mezi indukcí a troubou. Zde máme také teploměr, který nám ukazuje vlhkost a vnitřní teplotu. A také další, který nám ukazuje venkovní teplotu. A toto je z této části vše. Nyní se podíváme do garáže. Vítejte v naší garáži. Na pravé straně máme nádrž o objemu 170 litrů. Vedle ní máme přidělenou elektrokoloběžku, kterou především využíváme na cesty ve městech. Také zde máme přidělané helmy, buď pro koloběžku, anebo tady za mnou jsou kolečkové brusle. Nádrž na vodu můžeme dolívat buď tímto otvorem, anebo také ze spodu tlakovou vodou. Nejvíce doléváme konvičkami, které máme vždy s sebou. Pokud se naskytne možnost připojit se na tlakovou vodu, ze spoda máme rychlospojku, na kterou se můžeme připojit, nyní je opatřena krytkou. Zde máme dva boxy, kde jeden z nich slouží na nářadí, kabely, hadice a různé další příslušenství. Vrchní box slouží pro další věci, které potřebujeme jen zřídka. Zde vzadu máme dvě nádrže na pitnou vodu. V případě, když máme možnost nabrat si někde pitnou vodu, naplníme si nádrže a ty nám vystačí na delší dobu. Hnedka za ním je boiler na 15 litrů a tamhle vzadu je samotná elektroinstalace. Zde máme hasicí přístroj a za ním je měnič na 4000 W. Kolem něj jsou jističe a další příslušenství. Hned pod tím jsou LifeVP4 baterie, zde je termostat, který baterie udržuje v teple a tím umožňuje nabíjet i v zimě. Dále tady máme MPPT kontroler, který je na 30 A. Do něj jsou zapojeny 3 solární panely, které jsou spojeny paralelně. Ty nám mohou dodávat až 720 W. Vodu nám pohání čerpadlo, které je napojeno na expanzní nádrž, který nám udržuje stále stejný tlak. A to by bylo z této části vše.
Tak co, jak se vám naše přestavba líbí? Přijde vám praktická a designová? My si ji tvořili od základu sami a dali jsme do ní kus sebe. Už při samotné přestavbě jsme žili s pocitem, že výsledek bude určitě perfektní. Nám se tu žije úplně skvěle a máme tu vše, co člověk potřebuje na dlouhodobé žití na 4 kolech. A jaký je váš názor na naši přestavbu? Dovedete si představit žít na těchto 8 metrech čtvereční jako my? Vanlife život nabízí člověku absolutní svobodu. Může být na různých místech planety a pořád má svoje domácí prostředí sebou. A když se v něm cítíte ještě k tomu příjemně, není nic lepšího. Co říkáte? Pokud se vám přestavba líbí, budeme moc rádi za zpětnou vazbu v komentářích nebo za like, případně za sdílení dál do světa. Děkujeme moc za pozornost a mějte se hezky. Ahoj!